Otázka na tvořivé myšlení, ty mi nikdy nešly. Tak jsem s ní jen do mě. Je rok 1971 a jeden Švéd nabourá do stromu. Co způsobilo nehodu? Žádný zdravotní problém, žádná závada na autě. Jo, takže Švéďák narazí do stromu. Co způsobilo nehodu? Odpověď je vzadu, že jo? Ano. Tak, to je fakticky těžký. Člověk musí být děsná bedna, aby takovouhle otázku rozluštil. Víš co, já bych typoval losa. Losa? Jo, byl na silnici, řidič strhnul volant, aby se vyhnul. Zbláznil ses, jak by to mohl být? Je to los. A někdy je život krásnej. Pane, mám vám připomenout, že máte 10 minut do zkoušky. Krytone, otázka na tvořivé myšlení. Zrovna jsem ji sám vyřešil. Je rok 71. Jeden Švéd najede do stromu. Co nehodu způsobilo? Byl to los, pane, strhnul volant a narazil. Je to ve mně? Jak jsi na to přišel? Na co? Něco pro tebe mám. Otázka na tvořivé myšlení. To pořive co? Já věděl, že je na tebe spoleh. Co tu nehodu způsobilo? Jakou nehodu? Ne, to je jen otázka, víš? Jsi připraven? Je rok 71. Jeden... Byl to Švéďák? Ano. Los. Byl to los. Řidič strhnul volant a bouchnul to do stromu. Ten los je mimochodem na silnici, neřídí auto.